Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a mám tady nádhernou geekovinu. Přátelé, pokud máte rádi kabely, tak jako já, a pokud jste zvídaví, tak jako já, tak značka, která se jmenuje AOHI, my jsme je překstili tady trošku na ahoj, což je taková jako hezká přesmička, nabízí kabely, které mají na sobě displeje a informují vás o tom, co se na kabelu děje. A já bych vám chtěl v dnešním videu ukázat, jak to funguje v praxi a zamyslet se nad tím, jestli to vůbec dává smysl. Takže přátelé, máme tady AOHI a máme tady tři různé kabely. Mám tady kabel, který je USB-C na Lightning, jmenuje se Magline Pro Plus, což je velmi vznešený název. Ten kabel má 1,2 metru, je textilně oplétaný, má ten displej, co jsem vám slíbil, má logicky podporu Power Delivery, aby do toho iPhoneu zvládnul nacpat tolik energie, kolik si iPhone vezme. A co je důležitá, je tady ta značka Made for iPhone, což znamená, je to MFI certifikovaný kabel, prošlo to certifikací Apple, nemusíte se toho bát. Mají taková docela elegantní balení, kompaktní a docela netradiční systém zavěšení. OK, to nás tak moc nezajímá. Když to otevřete, tak se mi strašně líbí jejich heslo To Charge, To Explore. Což znamená, nabíjte se k vědomostem, bych to tak jako volně přeložil. A tenhle ten žlutý design je tak nějak charakterizuje. No a když vyndáte ten kabel, tak dostanete klasicky textilně oplétaný kabel. Je teda poctivý, je robustní. Proti tomu, co dělá Apple, ten kabel je viditelně tlustší a je trošku míň ohebnej, což může být někdy výhoda, někdy nevýhoda. Má tady ten klasický systém té organizace, kdy na tom kabelu máte takhle nasazený ten kousek toho suchého zipu, abyste si to mohli takhle zorganizovat. Tím, že ty kabely jsou hodně tuhý, tak docela držej tvar a není problém je udržet v takovémhle pěkném pořádku. Jo. To je pozitivní. Co je trošku náročný, je, že tady na těch koncovkách máte smršťovací izolepu, takže předtím, než je použijete, tak takhle zezadu ji musíte sloupnout. Ona je tam teda perforace, ale musím říct, že tady u toho jednoho kabelu jsem si řekl, že vám to ukážu, protože je to teda upřímně docela boj, tak už jsem se dostal pod folii. Takže takhle musíte tím nechtem nebo něčím jako dostat dolů aspoň kousek. A pak už to tou perforací utrhnete, když se mi to podaří chytit. A vyčistíte kabel. Hele, tohle je docela painful experience, by se anglicky řeklo. Je to bolestivé, ale už se mi to podařilo z jedné strany sundat. Tady se vám to podaří z jedné strany, tak máte radost, protože jste v půlce. Jo, tady už jsem to sundal, tak to je ta lepší varianta. Jo, kabel 1,5 metru. Já mám radši delší kabely, ale OK. Ty koncovky jsou strašně hezky provedený. Je tady ta gumová část, aby se nelámaly. Tohle je, podle mě je to kov, protože jak je tam ten řídící čip a displej, tak chcete odvádět teplo. No a pak klasická koncovka. Nic, co byste nečekali. Takže to je první z kabelů. USB-C na Lightning. Zase ho zpátky smotáme. Druhá varianta je střední kategorie. To je kabel, který je primárně nabíjecí. Je to USB-C na USB-C. A má podporu Power Delivery 3.0, takže je 100W. Je tam řídící čip, který se stará o to, aby tam nedocházelo k přepětí a aby správně probíhala ta komunikace. No a je tam displej, který umí ukazovat, jestli to jede v tom Power Delivery režimu a kolik wattů tam protéká. Což znamená, od 0 po 100 wattů vám to ukáže, co se skrz ten kabel reálně děje. Použití je logicky strašně jednoduchý. Vezmete kabel, zapojíte jednu stranu někam, kde na to dobře vidíte. V mém případě třeba tadyhle do počítače. Druhou stranu zapojíte někam, kam ten proud teče.
Takže tady v tom případě jsme začali nabíjet powerbanku a během tak sekundy až dvou vám naskočí na tom displeji informace o tom, kolik tam teče wattů a v jakém režimu to je. Takže teď mi tady svítí 19, 20 wattů, power delivery a jedem. Vidíme na tom hezky, že to ukazuje opravdu po jednom wattu, což znamená, dostáváte hodnoty od 0 do 100. A pokud vás to zajímá, nebo pokud vás to baví, tak můžete trávit čas a život tím, že sledujete, co protýká kabelem. Hele, chápu, že moje manželka v tomhle okamžiku by se na mě podívala s takovým tím klasickým výrazem hlubokého despektu toho, jak my muži jsme jednodušší a dětinští, ale mě tyhle ty věci prostě baví. Jo? Můžete to samozřejmě zaobalit nějak třeba ekologicky, ne Kamile? Jo, že tady sledujete spotřebu, abyste zachránili planetu nebo něco takového, což je samozřejmě blbost, protože to nic nezachrání, ale aspoň máme nějakou výmluvu. Hele, je to v zásadě hravá záležitost. Jo? Pro nás, pro geeky, je fajn, že si můžete ověřit vizuálně to, co vám výrobci slibují u těch zařízení. Takže tady u té powerbanky říkají, že tam může téct maximálně 20 W. A informace, že tam může téct maximálně 20 W, nijak nezaručuje, že tam těch 20 W reálně teče. Jenom tam teoreticky může protýkat. Tak tady jsme teď v praxi vyzkoušeli, že se to opravdu děje. No a pak tady mám nejsofistikovanější kabel, který se zase jmenuje McLean Pro Plus. A je to verze USB-C na USB-C, zase délka 1,2 metru. Tady u toho kabelu mě těch 1,2 metrů mrzí asi ze všeho nejvíc, protože ten kabel má podporu USB 4.0, což kromě jiného znamená podporu 8K videa. No a 1,2 metrů od počítače k monitoru je málo, to si přiznejme. Ne, že by to jako nemohla ta situace nastat, ale upřímně řečeno dvoumetrový kabel by v tomhle byl mnohem užitečnější. Podporuje to zase maximálně 100 W, takže Power Delivery 3.0. Trošičku je škoda, že tam není podpora Power Delivery 3.1 a podporuje to přenosy až 40 GB za sekundu. Gigabitů, pardon. Poránu jsem nějaký trošku roztržitý. Takže kromě toho, že vám to ukazuje, kolik tam protéká proudu, vám to umí ukazovat, jaký komunikační protokol byl zvolen. To neznamená, že tam ty data zrovna aktuálně tou rychlostí tečou. Je to pouze informace o tom, že jedna a druhá strana toho kabelu se dohodly, že spolu budou komunikovat rychlostí 40, 20, 10, 5 gigabitů za sekundu. A to je informace, která je strašně důležitá v okamžiku, kdy se potřebujete ujistit, že ty dvě zařízení jsou mezi sebou kompatibilní. Protože se vám může stát, že máte dvě zařízení, která obě dvě podporují rychlý datový přenos, ale v něčem si nerozumí, nejsou kompatibilní stoprocentně a tu rychlost schodí třeba na 5 gigabitů. A vy si pak lámete hlavu, kde je problém, tak tady aspoň zjistíte, kde je to jádro pudla. A to je věc, která si myslím, že je docela zajímavá a je příjemná. Jo? Takže to jsou ty možnosti, které ty kabely nabízejí. No a my bychom měli trošičku ověřit, že se to tak opravdu děje. Tak, první, co uděláme, je, že vezmeme náš oblíbený měřák a zkusíme, jestli ty informace, které nám říká ten kabel, se shodují s tím, co říká ten měřák. Mimochodem, už několikrát jste se mě ptali, co je to za typ měřáků. Prosím vás, jmenuje se to VITRN s dvojitým V. Konkrétně tohle je verze C4, která podporuje právě Power Delivery 3.0 a koupil jsem to na Amazonu, kdyby to někoho zajímalo. Takže vezmeme měřák, dáme měřák do počítače a zapojíme náš chytrý kabel do měřáku.
a měřák zapojíme do powerbanky. Tak, teď nám tady za chvilku začne protékat proud, doufejme. A už nám to tady všechno startuje. Máme to vzhůru nohama, ale to vůbec nevadí. Měřák nám říká, že tady teče 20,33 W a kabel ukazuje 21 W, což je to, co jsme chtěli. A to je paráda. Zkusíme to ještě na jiné úrovni. Já tady vezmu Kamilův iPad, protože ten můj je zrovna v servisu. A zapojíme. Chvilku počkáme, už nám to tady startuje. Takže přátelé, máme zapojený iPad, který je prakticky nabitý, což znamená, teče tam jenom takové velmi slabé množství udržovacího proudu. Konkrétně měřák nám tady říká 1,0708 W a na kabelu nám bliká 1 W, což znamená, ta hodnota opravdu sedí. No a protože je to ten nejchytřejší kabel, tak mi tady zároveň přeblikává na tom displeji 5G, čímž mi říká, že ty dvě zařízení se mezi sebou dohodly na tom, že budou komunikovat při přenosové rychlosti 5 gigabitů za sekundu. Což, přátelé, není žádné velké překvapení, protože Apple má Thunderbolt pouze v tom nejvyšším modelu iPadu Pro, ve všech ostatních je to jenom USB-C, takže vidíte, že ta přenosová rychlost není nijak exkluzivní. Ale to jsme věděli i předtím a teď nám to tady ten kabel potvrzuje. No a pokud bychom tam připojili třeba rychlý SSDčko, tak se můžeme dostat na těch 40 gigabitů. A pokud tady připojíme nabíječku a hodíme na to ten Mac, tak když bude opravdu hladovej, tak se přiblížíme k těm 100 W. Může to být v případě třeba té Apple techniky docela zajímavé, protože ten nabíjecí cyklus je opravdu jako velmi dynamický. Něco se tam děje. Ty hodnoty se v průběhu té nabíjecí křivky poměrně výrazně mění. Takže je to trošku zábavnější, než se tady pořád dívat na tu jednu hodnotu. Na druhou stranu zvažte, pokud byste chtěli kupovat tyhle kabely ve větším, jestli potřebujete, aby vám tady non-stop svítil displej a svítil modrým světlem. Hele, třeba při večerní práci bych tohle úplně nechtěl. Nesvítí to moc, to je OK, ale přesto si produkujete modré světlo, což před spaním není úplně dobré. Takže za mě tady ty chytré kabely jsou super doplněk. Jeden bych si, pokud jste geeci, rád koupil, abych byl schopen ověřit a oměřit všechno to, co potřebuju, že bych musel mít úplně každý kabel s displejem, který na mě modře svítí, to asi úplně ne. A aby toho nebylo málo, tak kromě toho hlavního displeje máte tady ještě schovanou LEDku a ta vám ukazuje pomocí tří stavových hodnot aspoň orientačně, co se děje. Takže pokud se budeme bavit o napájení, což znamená tady o těch prvních dvou kabelech a tady o tom stavu, kdy to zobrazuje protékající energii, tak pokud svítí zeleně, tak ten přenos je velmi malý. Pokud svítí modře, tak je to standardní rychlost nabíjení. A pokud bliká oranžově, tak je to rychlé nabíjení, fast charge. Aspoň to tvrdí krabička, bohužel ta krabička neříká přesně, co to znamená a jestli se mi to podařilo vysledovat správně, tak to není ani tak o tom, kolik proudu tam aktuálně teče, ale je to o tom, který z těch standardů Power Delivery se použije. No a v případě tady toho nejlepšího kabelu, který umí ukazovat i data, tak tam umí ta LEDka ukazovat i množství přenášených dat a tam je to poměrně jednoduché. 0 až 5 gigabitů za sekundu je zelená
a 6 až 20 gigabitů je modrá a těch 40 gigabitů je blikající oranžová, jakože to jede super fast. Takže připravte se na to, že v noci to může být tak trošku taková diskotéka. Inu, chtěli jste to, máte to mít. Takže přátelé, máme tady tři zajímavé kabely a máme tady pro vás i soutěž. Mě by strašně zajímalo, jestli je pro vás tahle ta informace relevantní nebo ne a jestli je to pro vás důvod koupit si takovejhle typ kabelu nebo ne. Takže uděláme v komentářích pod videem takovou jednoduchou hlasovací anketu. Napište mi jenom ano, pokud byste si koupili takovýhle kabel, protože vás ta informace zajímá, anebo ne, protože je vám to prostě šumák a od kabelu chcete, aby přenášel proud a data a je vám vlastně úplně jedno, co se tam děje. A já jednoho z vás vylosuji a ten dostane tady tu 100W variantu USB-C na USB-C kabelu. Já si s dovolením nechám tady ty dvě varianty z té řady Magline Pro Plus, což znamená C na C a C na Lightning, protože nás sice teď na podzim pravděpodobně minimálně u některých modelů iPhoneu 15 čeká přechod na USB-Cčko, ale tím si upřímně nemyslím, že by éra Lightningu úplně skončila. Jo, nějakou dobu tady ještě s námi Lightning zařízení budou, takže Lightning kabel potřebujete, ať chcete nebo ne. Já se budu snažit všechno vyměnit, abych mohl kompletně přejít na USB-Cčko, přesto nám doma ještě pár let Lightning zařízení budou sloužit, takže kabel s Lightningem se bude hodit. Přátelé, pokud se vám líbí to, co tady děláme, nestyďte se, staňte se našimi online parťáky. Máme přepracovaný YouTube klub, přibyla tam nová úroveň spolupráce a nové odměny. A pokud chcete být v kontaktu s Apple komunitou, tak ten Discord kanál, který je na tohle navázaný, se docela pěkně rozjíždí. Takže pokud chcete být členy, v popisu videa najdete jednak odkazy tady na ty kabely a zároveň na náš YouTube klub. Mějte se, ahoj!